Čaues ahoj, je tady můj první životní let's play, nebo gameplay. Jak tomu budeme říkat, to se ještě uvidí, hlavně podle toho, jestli to vůbec bude koukatelný. Já osobně, když koukám na nějaký takovýhle jako gameplaye, tak jenom z toho důvodu, abych viděl jako návod na určitou misi, kterou třeba nemůžu udělat. My si dneska ale takový návod jakoby neukážem. Vzhledem k tomu, že je to prvotina, tak jsem se rozhodl zapnout Xbox a k tomu FIFU. Dáme si jeden jediný zápas a vy mi podle toho řeknete, jestli má smysl tvořit dál tenhle styl videí s různými hrami. Já si třeba osobně myslím, že hodně v topu jsou tyhle Avengers, potom samozřejmě jako jakýkoliv Assassin's Creed a nebo třeba Mafie, tu bychom si mohli dát i příběhově. Nicméně, teď bych využil ještě i toho, že mám půjčenýho PlayStationa a pokud vás to zajímá, tak u mě na kanále se začal znovu rozjíždět Marvel. Ejo! A právě od Marvelu hraju Spidermana. Takže o tom příště. Teď už ale jdeme na to! Dámy a přátelé, dáme si teda FIFU, jak vidíte, je to FIFA 18, jinak mám samozřejmě i 19, nebo samozřejmě ty nejnovější nemám, že jo, ale tak ono to je vlivem toho, že já nejsem vyloženě sportovní typ, což za malou chvilku možná i uvidíte. Dáme si tady FIFA World Cup Russia, ruský pohár, šampionát. Vybereme si týmy, za který si jakože zahrajeme, jo, tak... Já to třeba mám rád, že si v každé té skupině vyberu jeden tým. V téhle skupině jsem minule hrál za Egypt, tak si dáme třeba Rusko, tady si dáme Španělsko, Francii. Většinou si vybírám ty týmy, o kterých aspoň trošku tuším, třeba Argentina, vím, že tam bude jako Messi, že jo. No. Brazílie, Neymar. Německo. Anglii a... Počkej. Polsko, tam je Lewandowski. Pokračovat. Rusko, Saudská Arábie. Můžete si vsadit. Prozradím vám tu úplně asi nejdůležitější věc. Mám to na jednoduchou obtížnost. A proč? Abych mohl hodně slavit. Když budou padat ty góly, jo. Samozřejmě ano. Taky občas brečím, když mi toho góla někdo dá, ale to se moc nestává, jako na tu lehkou obtížnost se to moc nestává. Takže tlačítko menu a pokud dovolíte, všechny ty ukázky, co budou jako následovat, přeskáču. Co mi na to, pokud to půjde. Kurňa! Jde to. Takže Rusko, Saudská Arábie, Luzhniki Stadium v Moskvě. Paráda. Výkop je v 18.00, naštelujte si hodinky a jdeme na to. Tak, vybíháme. Co mám jinak hrozně rád, tak jsou tyhle ty skluzy, jo. A tak, to je přesně ono, ale úplně nejlepší je, když se vám třeba v tom skluzu povede jako sebrat míčuju, jít nebo, a to je ještě větší sranda, podkopnout někomu nohy. A tak to... Nebudu komentovat toto, vůbec se nebudu vyjadřovat. Dobře, sice nemáme míč, že jo, tak nějaký ty pravidla lehce člověk jako zná, protože to občas sleduju takhle jako třeba na typ sportu, což bych neměl říkat, protože to by jinak tohle video muselo být 18+, což se dá vlastně i nastavit, že jo, ale proč dělat něčemu reklamu, co už je i tak vlastně dost vyhlášený, jo. Dámy a přátelé, zatím se mi to moc nedaří. Spíš to vypadá, že tady budu brečet, spíš než slavit. Ej, Hele, pojď mi na hopa, přesně tak. Je to zoufalé. Každopádně teprve začínáme, já se rozehřívám, trenér se vzteká, je to všecko v pořádku, všecko jak má být. Teprve 11. minuta, takže... Já se rozhodně nestresuju. Nastavený to tuším mám tak, že 1/3. Ty vole. Jeden poločas by měl trvat 5 minut
mýho hraní. Což doufám, že se bude dát přežít. Pokud ne, přesuňte to až nakonec a zjistíte, jestli jsem vyhrál. A já se obávám, že ano! Nebyl to offside! Dámy a přátelé, máme tam prvního gólíčka z krásné nahrávky, jestli chcete, a víte co, já to chci taky, necháme si tam takhle jenom tu ukázečku, abych viděl, už jsem teda pěkně zelený z těch skluzů, dělám je dost často, no, to si za chvilku uvědomíte. A hele, jedna pic. A oni taky šli do skluzu pěkně, bravurní, já si myslím, že tenhle ten gól se zapíše do dějin mého YouTubeového Let's Playerství. U toho má člověk furt mluvit? Jako fakt? A jak se mám potom soustředit na tu hru? To je strašně těžký. Jak říkám, je to můj první ten. A v životě jsem tohleto nedělal. No, jestli se na tohle video podívá můj spolužák z konzervatoře. A vlastně kolega z divadla. Můj hodně dobrý kamarád, name Speedis. Tak ten mi asi dá pěkně do čuní, protože on je fotbalista. A nejspíš i tu FIFU má docela hodně nahranou, takže pokud tohle uvidí, no tak tohle ale byl faulíček, ne? Nebo ne? Pokud tohle uvidí, tak to bude pro něj asi velký záhul. Tak, výborně, teď pokud jste si toho, jako toho všimli, tak teď jsem krásně obhájil, uchránil své území. To jsou sportovní výrazy, co? A tady si švihnu nohou do vzduchu. Nevadí, šancí bude ještě dost. Jak jsem říkal, mám to teda na lehkou obtížnost. Což znamená, že většinou, když se mi to tak jako daří, a to se mi většinou daří třeba za Neymara, jo, nebo celkově tým Paris Saint-Germain, tak za ně se mi podaří dát během zápasu třeba i 12 gólů. Jo. To jsem si tak nějak myslel, že vám tady jako předvedu, že se ukážu v tom svým nejlepším světle, ale byl nebo nebyl? Nebyl. Ale zřejmě neukážu, no. Nevadí. Šel krásně vedle. Trenére, sorry. Nic. Mám pocit, že už je nejvyšší čas začít ty Saudo Arábii faulovat taky malinko. Takže jim pustíme míčudu. Ho! Těsně vedle. Život. Teď pozor. Pojď. Zase trošku vedle. Nevadí. Ne. No tak já si tady budu dělat takový placáčky občas. Ovšem v tomhle území teď hrozí, že kdybych ho jako náhodou podkop, tak by to mohlo vypadat na penaltu. A to my nechceme zase, jo. Takže v tomhle opatrně. A pozor. Tady se něco stalo. A já nevím co. Nic, jenom se navrací míč. V pořádku. Tak. Když tak, no. Hele, a tohle mi říkej, že nebyl faulík. Tak tady máš druhej. A mě ho písknou. Mě to pískneš? Ty běž si sednou do kouta. Abych dokončil myšlenku, pokud někteří z vás třeba taky hrajou FIFU a zrovna tuhle 18 a zrovna taky na Xboxu, tak budu strašně rád, když mi dáte vědět do komentářů, jak jste na tom třeba vy, jestli náhodou nehrajete na profi obtížnost nebo tak a wow. A kolik gólů za zápas stihnete vy? Dámy a přátelé, tohle nevypadá dobře! Už to vypadá o něco líp? Jdeme na to. Kaisner serve dopředu. Kaisner letí na bránu. Kaisner střílí a Kaisner je úplná lopata. Nedá se nic dělat. Zřejmě mě znervozňujete, protože, jak říkám, jindy těch 12 padne úplně s klidem. A nebo jsou ty rusáci trošičku lopaty. Teď nevím. Ne, tohle vůbec nevypadá dobře. Saúdská Arábie má poměrně hodně dobrou obranu.
Kdybych byl Robert Záruba, tak bych řekl, že jejich obranná strategie je velmi působivá a dost možná i velmi efektní. Tady byl ten slibovaný faul. Jestli jste ho nezaregistrovali, ne, neukážou nám to, nevadí. Tak jo, jak se tomuhle říká, volnej nebo přímej kop? No, nicméně, já mám obranu taky dost dobrou, určitě. Už párkrát jsem zabodoval. No, a teď zás, pojď mi! No, ani nevím, jestli jsem to odkop já, nebo někdo jiný, spíš někdo jiný. Tak, pojď mi. Tady je druhý faulíček, ne, nebyl. Těsně. Nevím, jestli se potím kvůli tomu, že to bylo fakt jako těsně, a nebo kvůli tomu, že tady do mě pere to světlo. Nevadí. Máme tady poločas, což znamená, že v tuhle chvíli se vy třeba můžete dojít napít nebo tak, a za malinkou chviličku, to znamená teď, se sem vraťte. Páč vykopávám. Ve druhém poločase je určitě na místě, aby jsme začali ty góly víc sypat. Co vy na to? Takže tady si přihrajeme ze strany na stranu, ze strany do třetí strany, paráda, a ono zrovna chytilo, ono to taky nebylo moc dobře vypočítané, jo, to se nedá nic dělat. Pořád 1-0, dámy a přátelé, a to se mi úplně nechce líbit. Nicméně oni se tady teďko hodně navrstvili. Tak, a tady máš, Kevine. Tak, hodně se navrstvili, tak tohle bylo offside, jasně. Možná si vystřídáme někoho, dobře. Tak, střídačka proběhla a jede se dál. Jednou z nejdůležitějších informací, kterou bych vám chtěl jako sdělit, je to, že přednedávnem jsem vydal i svůj vlastní merch. O čemž vy, kdo mě sledujete díl, tak už samozřejmě víte. Ale kdybyste přeci jenom chtěli, můžete se podívat do popisku videa a tam najdete možnost, jak mě podpořit. Jste nečekali, co? Že budu škemrat i během let's play. Ne, jenom vím, že se mě jako na to hodně ptáte. Ne, a zase! U některých her není až tak úplně jako těžký chytit nerva. A zrovna tenhle zápas splňuje veškeré podmínky. No. Ještě jsem měl na Xbox taky basketbal, neboli NBA, že jo. Jenže já jsem si ho nezahrál předtím sám jako a hned jsem řekl, čikitě, pojď, půjdeme si prostě zahrát. Ve dvou je to větší sranda. Což je. No jenže ona mě porazila. Basket letěl z okna a už jsem si ho v životě nezahrál. S touhletou Fifou to dneska dopadne dost podobně, ale ne, hele, pořád ještě vedu. Chtěl jsem říct, vyhrávám, ale ještě dost minut zbývá do konce, takže se ještě cokoliv může podělat. Třeba jako tohle. Ha, to se mi líbí. Já vím, je to hodně nesportovní, ale podívej se, jak brečí. No, a já mám žlutou. Když už jsme teda u těch sportovních her, tak kromě basketu mám tady vlastně, nebo basket tady nemám, že jo, ale mám tady jako dvakrát Fifu a jednou NHL-ko, tedy hokej. A ten mě taky baví, ten jako taky rád hraju, ale opravdu ne závodně, jo. To mi nejde. Další věc, co tady mám, tak je UFC. To je takový to bojování, mlácení se v kleci, někdo tomu říká MMA, protože se to tak asi jmenuje. Ale ani tahle hra není úplně jednoduchá věc. My jsme ji hráli právě s bratránkem na PlayStationu. A když to takhle hrajete ve dvou, zase nic. Tak je to zábava, je to i celkem jednoduchý, dá se to naučit. Samotnému mi to fakt nejde. No, a nedávno jsem tady měl malýho brášku a říkám, hele, ze srandy zkusím si to s ním zahrát. Ať aspoň jednou někoho porazím. Vzal si Conora McGregora a dost slušně mě roštípal. 11letý brácha.
Takže takhle já jsem na tom se svým herním uměním, ovšem teď se to změní! Ne, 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 viděli jste to? Pane bože, já se z toho zblázním. Teď se to změní! No! Já si myslím, že tohle je na oslavu. Tohle je na oslavu a oslavit to můžeme tím, že dole pod tímhle videem kliknete na takovýto tlačítko, který se jmenuje like. Za ten gól. Za ten gól byste to pro mě mohli udělat. Pokračujeme dál a já vám říkám, že jestli tenhle zápas neskončí 3-0, tak no, vymyslíme nějaký něco. Když nestihne to skončit 3-0, nebo víc, jo, pokud prostě nenasadím třetího góla, tak budu muset něco splnit. A to třeba, já nevím, v příštím videu nějakým následujícím. Nemusí to být let's play samozřejmě, ale v jakýmkoliv dalším videu. A vy mi ten trest vymyslete. To je docela dobrý plán. Od toho jsou komentáře, můžeme spolu komunikovat. A kůrňa! Šopa! Prach a broky! Tak. No, možná, že už začnete přemýšlet. Zbýváme asi 8 minut do konce, pak se samozřejmě ještě prodlužuje, to očekávám. Hele, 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 hele! Ne, dobře. Já se snažím jako. No, tak tohle není dobré. Ber ho pryč, ber ho pryč! Ty ho pér dopředu! Ne! Ne! O, hoši! Hoši, ale! 3 minuty do konce a... já jsem slíbil, že to skončí 3-0. Pojď mi! Pojď mi, hop! Nebude offside! No a navíc to bylo stejně vedle. Trenér už je ze mě zoufalej. Já si myslím, že tenhle výraz, jak měl ten trenér, tak máte i vy teď u tohohle videa. A možná máte takový přemýšlivý, protože zjišťujete, že já to opravdu asi nedám a že by bylo záhodno vymyslet mi nějaký ten trest do dalšího videa. Teď mimochodem vydávám sérii videí Hádej, kdo jsem z Marvelu a v těchto těch videích se mnou, nebo na těchto těch videích se mnou spolupracuje Filip Hovory Smálek. A ty vole, minuta. A já vám něco povím. Já vám něco povím. Já vám něco povím. V těchto těch videích vždycky vlastně na konci ten, kdo prohraje, kdo neuhodne ty své postavy, tak plní určitý trest. Tím se můžete inspirovat. Odkaz na tu sérii máte tady v kartě. Já vám děkuju, že jste byli u tohle pojebu se mnou, i když vlastně ne, hele, vyhráli jsme. Vyhráli jsme, ano, hrál jsem za Rusáky, dobře, nicméně, povedlo se to a všechny ostatní instrukce už znáte. Mějte se pěkně, nezapomeňte na odběr. Čau, zahoj!